Polárníci ze Zlatého návrší. K Vrbatově chatě jsem vystoupal okolo poledního. Jdu pak ke Kamenné mohyle. Mám nádherný výhled na Studniční a Luční horu. Potkávám spoustu turistů. Mnozí z nich se u Kamenné mohyly zastaví. Připomínají si rok 1913, kdy se tu odehrával lyžařský závod na 50 kilometrů. Tehdy v prudké sněhové vánici přišli o život Bohumil Hanš a jeho kamarád Václav Vrbata. Já tu mám dnes ale jinou motivaci. Prolížím si totiž jednu nenápadnou garáž a také trafostanici. Oba objekty patří k Vrbatově boudě. Snažím se představit si, jak to tu asi vypadalo koncem první poloviny 40. let, kdy tu stály legendární jestřábí boudy. Tehdy se tu objevilo několik úplně neznámých mužů. Byli to utajení polárníci, ale o nich až později. Nejprve si však z jednoho dávného turistického průvodce přečtěme. Jestřábí boudy se nacházejí v nadmořské výšce 1380 metrů. Skupina budov byla vybudována jihozápadně od vrcholu Vrbatova návrší v druhé polovině 30. let jako kasárna vojenské jednotky střežící a obsazující objekty československého opevnění. Šlo o typizované stavby, které byly původně určené pro výcvikový vojenský tábor. Všichni víme, co se odehrálo na podzim 1938. Potupná Mnichovská dohoda a pak 15. března 1939 zabrala německá nacistická vojska zbytek Čech a Moravy. Zatímco v zemi se odehrávaly první represe na Zlatém návrší v okolí Jestřábích Bud, se v celku nic mimořádného nedělo. Až na to, že tu už nějakou dobu žilo několik pro mnoho lidí podivných mužů. Proč podivných? Chovali a cvičili sokoly, tedy vzácné bílé sokoly. Jak se sem vlastně dostali? Citujme nyní z pozoruhodné studie inženýra Svobody. 20. května 1938 vyplula z Kodaně německá loď Gertrud Rask a zamířila ke Grónsku. Kromě posádky vezla 3 muže, kteří zasvětili svůj život pustině severu. Vedoucím výpravy byl Kurt Herdemerten, ornitologické studie měl provádět doktor Hans Knespl a doktor Magerstedt se věnoval lékařským výzkumům. Evropa se již chystala k dlouholeté vyčerpávající válce a doba jistě nebyla příhodná pro vědecké expedice. Přesto 3 muži vyjeli. Připravovali se jen 3 týdny, času nebylo nazbyt. Každým okamžikem mohl padnout první výstřel, který by pohřbil i jejich velké naděje. Ze zmíněné trojice polárníků nás bude zajímat doktor Hans Rudolf Knespl. Z dokumentace uložené ve Spolkovém archivu Berlíně zjistíme, že v roce 1938 mu bylo teprve 23 let. Narodil se v roce 1915. Z jedné z dochovaných fotografií se na ně dívá sympatický mladý muž, hustý tmavých vlasů s decentním plnovousem. Studoval na univerzitě v Breslau, což je dnešní Vratislav. Tady také získal titul doktora biologie. Zmíněné výpravy do Grónska se zúčastnil ještě jako student. Expedici do Grónska měl Knespl v skutku nevšední úkol. Dejme znovu slovo inženýru Jiřímu Svobodovi a jeho stati. Na dálném severu žije dnes již velmi vzácný sokol lovecký, nádherný bílý dravec, jeden z nejkrásnějších dravců světa. Výprava dostala za úkol jej pozorovat v přirozených podmínkách a podle možností několik sokolů odchytit. Zajatí ptáci měli být použiti k aklimatizaci v horách Evropy. Herdemerten vycházel z předpokladu, že severské druhy žily v době poledové i v alpských oblastech, v Krkonoších a jinde a je tedy možno sem znovu tyto živočichy zavést. Bílí sokoly se dovážely do střední Evropy již ve středověku jako dary králům a mnohdy se podíleli na utváření dějin států a patřili vždy k nejcennějším sokolnickým dravcům.
byli doslova vyvažováni zlatem. Není tedy divu, že upoutali pozornost nabubřelého Göringova říšského loveckého dvora a měli dále šířit slávu Třetí říše. Výprava tehdy dovezla několik bílých sokolů, které ornitologové odchytili na Islandu. Dovezení sokoly však začaly hynout. Co se dělo dál? Svého času jsem si o této expedici a vůbec o doktoru Knesplovi vyprávěl s odborníkem na slovo vzatým, se Stanislavem Bartlem. V době našeho setkání mu bylo 83 let. Stál jsem tváří v tvář legendě. Stanislav Bartl totiž jako první český novinář a třetí Čech vůbec působil nejen v Antarktidě, ale také v Arktidě. Kromě toho se stal nositelem řady novinářských a jiných cen, ale zejména napsal mnoho skvělých knih. Jmenujeme jenom některé. Bílá pevnina, Karavany půlnocí, Konvoj PX-17, Stíny mořských hlubin, Antarktida v obrazech a mnohé další. Tehdy jsem ale nemohl tušit, že je to naše poslední setkání. Pár dní po natáčení našeho rozhovoru Stanislav Bartl náhle zemřel. Bylo to 10. července 2011. Tehdy při našem posledním setkání mi o návratu sokolnické expedice řekl. A přišli na to, že bioklimaticky by nejlíp vyhovovaly ty Krkonoše. No a teď se dověděli, že tam jsou dokonce nějaký volný baráky, tak šup tam, že zbalili se během několika hodin a jeli tam. No tak jeden ten sokolík ještě uhynul, ale tam ten druhý se zpamatoval, takže on měl asi 5 nebo 6. A začali tam s výcvikem a pěstovali tam nějaký ty polární mechy nebo co. Tohle byla náplň jejich, jo. To, když začínala 39. rok, zveřejnili nějaký plán, že to má být Polare Versuchsstation, že jo, čili polární výzkumní stanice, která by se měla stát novým střediskem německé polární vědy. Jeden z uchovaných dokumentů dokazuje, jaké plány doktor Hans Knespl, přestože už v úkol zuřila válka, v Krkonoších měl. Vybudovat meteorologickou stanici, která by plnila běžné úkoly a byla zařazena do stálé sítě stanic v Evropě. Dokončit a zpracovat výsledky výzkumné cesty z roku 1938. Provést aklimatizaci polárních sokolů tak, aby mohla být v budoucích letech prováděna běžně. Založit ukázkové sokolnické zařízení, které by se stalo oddělením Říšského loveckého dvora. Připravovat další polární expedice. Ze stanice vytvořit Centrum polárního výzkumu. Vytvořit na Zlatém návrší středisko ochrany přírody, které by spravovalo a chránilo okolní přírodní rezervace. Výsledky výzkumu těchto rezervací zpracovat ucelenou formou, aby byly podkladem k upřesnění, eventuálně vyhlášení dalších rezervací. Podle toho, co dnes o stanici na Zlatém návrší v Krkonoších víme, došlo tu mimo jiné k přestavbě objektu. Byla také vybudována dokonalá komora pro dravce a vznikla meteorologická stanice. Cvičili tu sokoly k lovu a pracovali tu nejenom s bílým sokolem loveckým, ale také se sokolem stěhovavým, získaným v okolí. Knespl s Herdemertem financovali chod stanice částečně i z vlastních peněz. Inženýr Jiří Svoboda napsal: Během roku 1939 začaly sílit tlaky proti stanici. Tehdy se vyžadovalo, aby vše sloužilo válce, a tak zájmu o problematiku práce v zapomenutých boudách na Krkonoších ubývalo. Dříve stanice mnoho prostředků nedostávala, ale nyní byla zcela na mizině. V soukromé korespondenci Knespla se začínají objevovat vážné obavy, že stanice bude zrušena zásahem zhora. Začal horečně hledat nějaké řešení a našel je. Bylo nešťastné, ale jediné. Po dlouhých diskusích byly požádány vojenské organizace o spolupráci a program stanice byl rozšířen. Doktor Knespl se tedy stal vojákem nacistické Třetí říše. Cíl měl však jeden jediný – zachránit stanici na Zlatém návrší. Stanislav Bartl mi řekl: A přidělili ho k námořní meteorologické službě. No, on to byl zřejmě chytrý kluk, takže on se dostal do širšího štábu admirála Konrada, což byl velitel námořní meteoslužby německého.
To byl taky vědecky založený člověk vysloveně. Po něm se jmenuje dodnes jedna planetka, kterou objevili v roce 40. Má horu v Antarktidě. A tak ten jako měl pochopení pro takové, že ta budou dělat tu meteorologii pro vojenské účely, ale přitom vždycky sledoval možnosti, jak to rozšířit. Když už se tam jde na to, tak riskujou život a tohle, tak ať to hodí ještě nějaký trvalejší následky. Život stanice na Zlatém návrší se změnil. Inženýr Jiří Svoboda k tomu napsal. Objevili se tu eskimáčtí psi a zpočátku i několik sobů. Během zimy sem přicházeli muži a žili v nejtěžších podmínkách. Spali ve sněhu, podnikali dlouhé vysilující pochody ve vánicích, učili se jezdit na lyžích, řídit psí a sobí spřežení. Jak nenápadně se objevovali, tak i mizeli v propadlišti války. Stanislav Bartl se kdysi sešel s člověkem, který život na Zlatém návrší v době německé okupace pamatoval. A dozvěděl se rovněž o jistém místním zajímavém cestáři. Jmenoval se Antonín Pohořalý. Čech, jenž měl německou manželku a který po záboru pohraničí německými nacisty získal říšské občanství. Kde splohl v roce 1939, přijal jako pracovníka stanice. Mimořádně učenlivý Antonín Pohořalý se stal jeho pravou rukou. Díky deníku, který si tenkrát Antonín Pohořalý vedl a který pak jeho manželka Stanislavu Bartlovi věnovala, můžeme dnes alespoň částečně zrekonstruovat, co se tehdy na stanici, ale potom i na dálných expedicích, kterých se Pohořalý zúčastnil, odehrávalo. Stanislav Bartl mi o činnosti stanice na Zlatém návrší ještě řekl. To bylo vysloveně, se to tvářilo civilně, tam nebyly žádný vlajky, styčování nebo tohle žádný uniformy, tam bylo zakázaný. A začátkem roku 1943 tam proběh první kurz, asi měsíční, Pohořalý tam dělal instruktora. Tam vyškolili během toho kurzu, který měl krycí název Krakonoš, Líbecov, tak tam vyškolili 3 posádky skupiny, které založili 3 stanice potom. Ten Kvespl, Pohořalým a tohle si vzali Špicberky, další skupina šla do Grónska a další šla právě na tu zemi France Josefa, to byly ty, jak tam onemocněli. No, tak se to rozdělo. Pátrání Stanislava Motla pokračuje. Ještě předtím v letech 1941 až 1942 se uskutečnila akce, která vešla do dějin druhé světové války jako Knospe, neboli Poupě. Expedice, ve které byl Hans Knespl, ale i Antonín Pohořalý, vyplula nenápadnou velrybářskou lodí směrem na Špicberky. Tady muži vystoupili a zmizeli v hlubokém fjordu. Loď se pak vrátila nenápadně do Německa. V hluboké polární noci tu zůstalo v naprostém utajení 6 mužů v čele s Hansem Knesplem. Co bylo jejich úkolem? Zřídit doslova pod nosem spojeneckých jednotek meteorologickou stanici. A potom den co den vysílat šifrované zprávy o počasí. Pro německou brannou moc měly tyto zprávy cenu zlata. V jednom z dokumentů, který k dispozici ve Spolkovém archivu Berlíně, je zpráva o využití meteorologie za druhé světové války. Konstatuje se zde, že zatímco spojenci měli klíčové základny na svých územích, například na Špicberkách, v Grónsku či v zemi Františka Josefa a jinde, Němci tyto možnosti neměli. Proto ty tajné výsadky, o nichž již byla řeč. V dokumentu ještě stojí. V Grónsku, na Špicberkách, na Islandu a na dalších místech v Arktidě zuřil boj mezi americkými či anglickými meteorology na jedné straně a německými meteorology na straně druhé. Právě znalost aktuálního stavu počasí z tohoto území umožňovala operativně upřesňovat předpovědi počasí, což pak umožňovalo meteorologickou podporu válčících vojsk. Utajené německé meteorologické stanice měly třeba mimořádný význam v době, kdy pluly konvoje z Murmanska naložené vojenským materiálem. Němečtí meteorologové vysílali šifrovaně údaje. Tyto údaje dostaly číhající ponorky, které v případě dobré předpovědi byly včas připraveny na útoky vedené na konvoje. Meteorologie sehrála klíčovou úlohu
počátkem června 1944 v přípravách invaze spojeneckých vojsk do západní Evropy. Právě v této době selhala Němcům jedna z utajených polárních stanic. Byla v Grónsku a protože ji spojenci už byli na stopě, museli němečtí polárníci a meteorologové rychle evakuovat. Což se Němcům při invazi mělo stát osudné. Dále už vypráví Stanislav Bartl. Právě ten den 3.6., 3 dny před invazí, jim vypadla tato klíčová stanice. A oni neměli prostě představu, co se tam děje. Když to Britové a Norové a Američani, ty tam měli tak stanic na setu, že jo, v té době. A právě tam se formoval takový výběžek vyššího tlaku, že z toho Grónska, který ovlivnil ty tlakové níže, které postupovaly Atlantikem až do toho kanálu La Manche. A tyhle ty hlavy toho plukovníka Stega, tak ty to jako hodnotili a mu Eisenhowerovi řekli, bylo celkem slušný počasí a mi řekli, ne, zítra to bude peklo, musí se to vodem odložit. Tak oni ty lodi už byly naložený. A pak zase druhý den byl vítr a pršelo a tohle. A teď ten Steg přišel ráno na tu poradu a řekl, no, vypadá to, že příštích 30 hodin by se tam mohlo udělat lepší počasí. Představ si ty nervy, ale jo. No tak God nemohl dělat nic jiného, řekl, tak jdeme na to. Kapse měl to prohlášení, že kdyby to krachlo, tak to je jeho vina. Vrátíme se ale k další výpravě doktora Hanse Knespla. Je druhá polovina roku 1943 a nová expedice má název Kreuzritter. Polárníci jsou mezi nimi opět doktor Knespl a Pohořalý, opět přistávají na Špicberkách. Budou tu žít takřka 1 rok a navíc v době polární noci. Tuhle otázku a mnohé další si před časem položil nejznámější český polárník inženýr Miroslav Jakeš. Muž, který jako první Čech došel na lyžích na severní pól. Bylo to v roce 1993. Mimochodem, na severním pólu už byl 12krát. Světově jedinečný je jeho přechod přes celé Grónsko ze severu na západ, což se mu podařilo v roce 1996. V roce 2011 se rozhodl uskutečnit sólový lyžařský pochod na sever Špicberk. Jeho cílem bylo najít místo, kde se zmíněná německá stanice doktora Knespla nacházela. Miroslav Jakeš přiznává, že inspirací byla právě osobnost doktora Knespla a jeho druha z Vrchlabí Antonína Pohořelého. A tuto inspiraci mu dal právě Stanislav Bartl. Ten mu rovněž dal k dispozici Pohořelého deník. Není tedy divu, že jsem se s inženýrem Miroslavem Jakešem sešel právě u Stanislava Bartla. Ze všeho nejdříve vytáhl Miroslav Jakeš velkou mapu s vyznačenou trasou své dobrodružné cesty, kterou absolvoval ve dnech 23. dubna až 8. května 2011. Pospíchal jsem, protože byl už konec dubna, začátek května už a došlo k oteplení, tak jsem se bál, aby ty fjordy mi neroztály a bylo to kolem 0 třeba ty teploty. Šel jsem takových možná 7-8 dní. Pane jo. No. Musel jsem teda přecházet ty fjordy, tady ledovce. Celkem mi to šlo dobře, i když podmínky byly těžký, on ten sníh byl takový měkký, někdy se to hodně lepilo. Bylo to oteplení, podmáčený ten sníh, takže jsem měl jako problém. Jediný jsem potkal tak se vracela nějaká skupina skútrů. To bylo štěstí, protože mi projeli stopu. Takže jsem mohl využívat jejich stopu k navigaci a k lepší chůzi. To byli jediní lidi, no. Miroslav Jakeš šel oblastí, která je známa nemalým výskytem medvědů. Osamělý medvěd bývá pro osamělého polárníka velkým nebezpečím. Najednou něco vidím před sebou, já myslím, že je to člověk napřed, že jde někdo proti mně. Oni ty medvědi taky rádi chodí, si ulehčují cestu a chodí jako, aby se nebrodili, tak využívají tu cestu. No a pak jsem zjistil, že to medvěd, ale on když je nažraný nebo asi takový v pohodě, tak spíš se jako vyhne. A tak dorazil Miroslav Jakeš do místa určení. Do místa, kde v letech 1943 až 1944 měl doktor Hans Knespl se svými muži meteorologickou základnu. Zkušený polárník, jakým
Miroslav Jakeš bezesporu musí víc než kdokoliv z nás vědět, jak tu lidé v naprostém osamění mohli žít. Oni, když tam byli, tak tam vlastně byli v době polární noci. Proto ty stanice byly vlastně budované někdy na podzim až do jara. To je vlastně tma, že jo, pořád. Tam je tma, anebo takový šero. Skutečně i v současné době se tam dostat je problém. V té době, v té války tam byly Norové. I kdyby o nich věděli, třeba se tam jako bylo dostat, byl problém. Nějaký letadlo nebo... Jak je to tam mohl být život? Jako tam jsem si říkal, to museli možná, když tam takhle ten člověk je rok, to mohly být ponorkový nemoci. Co si myslíte o tom? Třeba? No asi, jo, myslím si, že tam jo, nějaký konflikty taky byly, že jo. On to tam taky občas naznačuje. Do debaty nyní vstoupí Stanislav Bartl. To je taková pozitivní povaha, prostě ten pohořalý, jo. Spíš ten Knespl jako si stěžoval, že okolo těch Vánoc, že to tam bylo jako... Ale i tak musela ta polární noc působit, že jo, prostě taky on tam pořád píše, že ho bolela hlava. Koncem června 1944 připlula pro polárníky ponorka. V té době se začal dramaticky naplňovat osud biologa, ornitologa, později polárníka a meteorologa, doktora Hanse Knespla. Zhruba 4 kilometry od základny byla lovecká chata. Tuhle chatu němečtí polárníci poté, co tu přistáli, podminovali. A důvod? Stanislav Bartl mi řekl. Kdyby někdo na ně jako Norové nebo takhle se k ním přiblížili z té strany od pevniny, tak to by mohlo sloužit jako úkryt nebo nocle, nebo prostě taková základna, z které mohli ani útočit. Že? Tak oni potřebovali tam mít něco, co by upozornilo, že jde nepřítel a jednak nepřítele zlikvidovat. No tak tam nastražili tohleto. To byla pěkná nálož. Jo. Těsně před odplutím šel Hans Knespl nálože zlikvidovat. Nechtěl, aby v budoucnu ohrozili životy jiných lidí, například lovců. Jenomže jedna z náloží bouchla doktoru Knesplovi v rukou. Stanislav Bartl vyprávěl. No, to je taky záhada, jo. To je, myslím, v této expedici jedna z největších záhad. Proč on na to šel takhle? Proč to musel odbouchnout, že stačilo vyndat z toho ty roznětky, nebo prostě to zajistit a nechat to tam. No, tak on asi měl svůj důvod. Doktor Hans Robert Knespl byl pochován u zdejší základny. Jde tedy o nejseverněji položený válečný hrob na světě. Zdali pak český polárník Miroslav Jakeš tento hrob objevil. Tam byl takový návrší, prostě takový pahorky, no tak jsem začal tam jako chodit a to byla úplná náhoda. Takhle přijdu na pahorek a tam vidím kříž. A byl zachovalý železný, jo? Byl dřevěný kříž s takovým štítkem a tam byl právě hrob toho vedoucího té stanice, kde bylo jako datum narození, že tam padl za velkoněmeckou říši 30. červen 1944 a tak jsem ještě trošku pátral po té stanici, říkám, tady by měla být ta stanice. Našel jsem trošku někde u pobřeží něco jako pár prkínek. No a tak jsem jako pátral a pak jsem teda postavil si stan pár metrů od toho hrobu. No. Jak se mi Miroslav Jakeš svěřil, měl té noci zvláštní pocity. Přemýšlel o Hansi Knesplovi i o dalších polárnících. Tak jsem si vždycky představoval, jak tam právě třeba žili, jo. Protože to znám, no, i za polární noci, ty Špicberky, no, tak to nebylo jen život tak lehký, jo. Co mě překvapilo třeba, že pak, když jsem se znovu vrátil domů a pročítal ten deník, jsem říkal, že tam bylo zrovna období oteplení, jo. To by člověk nevěřil, že takhle vysoko na severu, že tam bude tak teplo. A on třeba z těch deníků tam píše, že taky v lednu klidně bylo kolem nuly, dokonce pár stupňů, jako trošku nad nulou. A ty teploty šíleně se měnily. Jeden den bylo třeba najednou kolem nuly a večer už bylo minus 20. Jaký byl další osud polární stanice na Zlatém návrší? Už jen živořila. V květnu 1945 se poslední 4 vojáci vzdali. A s nimi rovněž Antonín Pohořalý. Společně s manželkou žil pak až do smrti ve svých milovaných Krkonoších. Na utajenou stanici se zapomnělo. Ovšem nyní, zejména v zahraničí, je patrný stoupající zájem historiků o všechny utajené německé stanice. Na toto téma vznikají knihy, historické studie. Knihu o stanici na Zlatém návrší začal před několika lety psát také Stanislav Bartl. Při našem posledním setkání mi řekl, že kniha je před dokončením.
Stanislav Bartl však 10. července 2011 zemřel. Chci věřit tomu, že se najdou lidé, kteří se postarají, aby tato kniha s jedinečným obsahem, přece jen vyšla. A budoucnost českého polárníka Miroslava Jakeše, jeho cíl je jasný. Chce se dostat i na další místa, kde v době druhé světové války německé meteorologické stanice v utajení pracovali. Chce vlastně, co by aktivní polárník, pokračovat v díle Stanislava Bartla. No, já bych chtěl samozřejmě na Špicberka dokončit tu stanici Knospe, se na ní podívat. No a potom zase bych se třeba rád podíval do Grónska, kde ty Němci měli taky na východním pobřeží stanici a dokonce na jedním z nich taky byl nějaký Čech. A ten tam dokonce někde by měl být někde zakopán snad jeho deník. Tam někde, jo? No, ale je to nepřístupný. Své pátrání po utajených polárnících končím opět v Krkonoších, nedaleko Zlatého návrší. Myslím na doktora Hanse Knespla. Myslím na Antonína Pohřalého. Bylo jim souzeno žít v době, kdy všude kolem zuřila válka. Nosili sice stejnokroje nacistického Německa. Přesto má ale vědecký svět pro ně slova uznání a obdivu.